Ježíška! Draka, Jágr, Ružička, gól! Jágr, stále Jágr, gól! Ružička s Jágrem na jediného obránce. Co udělá Vláďa Ružička? Není to gól! Tady na ten zápas čekala. Nemohl jsem se dočkat, jo, protože pokud když hraju za nároďák, tak se mi nedaří a nejsem svůj. A včera Petr Svoboda mi říkal, hraj v klidu, hraj jako když hraješ v Pittsburghu. A tak jsem si řekl, zkusím to, no, a jsem rád, že se mi to povedlo, že se to povedlo celému týmu. A Jaromír Jágr vyráží. Zkusil za tyčka! Bej dopředu 2-1! Beránek a Jágr! Ještě je tam dopita, Beránek! Dej! Tyčka! Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje! Jsme olympijští vítězové! Zepište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji! Už nevidím zlatou olympijskou medaili. Kdo ji dostal? Já jsem ji dal tátovi, když jsem ho viděl, jak přicházel do kabiny, jak jsem mu ji dal. Bude mu patřit? No určitě no, my se budeme střídat o ní. Jágr je napustený do prejku, křižuje ho Vyšňovský, stále Jágr, udělal to parádně, břevno! Stále Jágr bude se vylučovat, šance, tyčka, gól! A je to tady ještě jeden zlatý večírek pro tuhle partu. Kolik hráčů na mistrovství to nepojede, já jsem se hlavně bál, aby jsme nespadli do B skupiny, abych byl upřímný. Jágr prochází středem, stále Jágr, nádherná přihrávka na Klepiše, Klepiš byl faulován. Tyč a český tým je v semifinále, prokletí je prolomeno. Pampola a úplně volný Jágr. Jágr v šanci, nedal. Jágrova nabídka na druhou stranu, tam je rozstříval. Jágr, kotouč na vnější síti. Je tu možnost pro Jágra, Klepiš, gól! Jenom hodí puk do hry, Klepiš vyhrál, Němec vyhazuje a puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa. A
Voráček, Jágr, gól! Znovu Kolář, tento práce se byla potočená, Jágr vyráží! Jágr pár, je to gól, Jágr se dočkal! Dovolíte, Jágr, gól! Může využít, obtáčí se kolem brány, gól!